Budeme hrát Clear the Flag. Můj to ne. Dobře, jdeme na to. Načítala se. Tak jdeme na toto. Jsme z Evropy. A dáme speedrun. Na 150 sekund, protože... Tak, to si dám aspoň 500. Portugalsko... Kde. Tu. Cyprus, tu. Německo, kde. Tu. Slovenia. Ludě, já to úplně prvýkrát hrám. Slovenia. Kde jsou turnéra? Slovenia? Kde jsou? Ludě, já nevím, Slovenia. Co to je možné? Tu. Grécko tu. Andorra tu, nevím, tu má. Tu. Turecko tu. Belgia, to existuje. Tak. Čekajte, já se musím vzpomenout. Ze školy. Oh, je staré dobré časy. Tak já zkusím toto. Ne. Belgia zase. No, Georgia, to pamätám, to bylo. Sem. A, Netherlands. No tak to si robí srandu. To nevím. Toto? Ne. Ono je Kandon. Velká Británia, takzvaná Norsko. Kde je Polsko? Tuna. Je Rusko. Jsi. Dobre. Máme aj Rusko a Norsko na Cedonie. To čo je? No tak rýchlo. Noč na teda nie, jasi. No tak typňame. To na? Toto? Ne. Italia. Toto viem. Vatican City. Spomenúť. Toto. Slovakia. Kde to bolo? To na? Luxemburg. Kde to bolo? Neviem, toto? Ne, Liechtenstein, toto? Netherlands, toto? Nie. Ušaj, Noč Macedónia. Počkej, to máš. No, ono. Bulgária, tak to, čo je to, ani neviem, že existuje toto. Serbia, toto? Španielsko, kde jste? Tuna Kazachstan, no tak toto nepoznám. Toto, ano. Toto Kosovo, to čo je? Toto, hej! Yes. Albania, to spamätám. Spamätám, to bolo toto. Ano, toto. Austria, toto? Nie. Monako, Bielorusko, Netherlands, no už jsme tu, Tuna, ano, co jsi vzpomenul, Tuna, Austria, Tuna, Denmark, co to je bylo, tu, ne, tu tam to bylo, Bulgaria. Toto? Nie, Denmark. Tuna. Čo? To co je? Aha, vy tu bolo... Och, ja som blbý. No, kašte, ale sme tu za 20... 34, ale to poďme. 64 minúty. Taký je speedrun. Speedrunner, kačka, to musím dát, ne? Kde to bylo?
toto Rumunia. To nevím, že existuje, ale toto... Ne! Bosna. Bosna, jestli... Tak, to školu ještě zpamětám. Toto je Serbia. Luxemburg? To je čo? Cyprus. Tuna. Belgium. Kde je? Já to zase zabudl tu Belginsko, nebo čo to, jak se to... Ne. Netherlands. No tak... Nevím. Toto. Albania, Debola, Desi, Denmark, Tuna. Já nevím, co to znamená. Já si pamětám nějaké do školy ještě. Rychlo. Bulgaria. Ups. Já se zapomněl, jo? Ne. Netherlands. Zas. Ujde zas. Já to jsem. Čekajte, musím se soustředit. Zase to musím vzpomenout ze školy všetko. Slovenia, Tuna. Češia, Tuna. San Marino, Tuna. Liechtenstein, Tuna, Ungarsko, Tuna, Island, Tuna, Italia, Tuna, Netherlands, Zas je Netherlands, Tuna, Luxemburg, ne. Zerland. No tak kde to je? Zerland. Tuna? Ne. Georgia. Tuna. Španělsko. Tuna. Bulgaria? Ne. Irsko. Tuna. Zerland. Malta. Tuna. Grecko. Tuna. Serbia. Tuna. Bulgarsko, Tuna, Polska, Tuna. No ľudia, akurát nám to vyšlo. No tak pokiaľ sa vám videjko páčilo, dajte like a odber, tak zatiaľ cez.